Základní škola Františka kardinála Tomáška pořádala svou tradiční jarní slavnost, letos na téma Život v zahradě. S pestřením byl výklad o životě netopírů. To se mi líbí! Zahradní slavnost je oblíbenou akcí základní školy Františka kardinála Tomáška. Pořádají ji nejen pro žáky a rodiče, ale i pro veřejnost. Ta si tu zvykla chodit především pro sazeničky, kterých tu v rámci výuky předpěstovali několik desítek druhů. Součástí akce byly i naučné workshopy a výstavy. No, velmi se mi líbí a odnáším si, jak vidíte, velkou výslužku, rajčata, papriky, celer. No zkrátka jsem velice nadšená. Tak akce je úžasná, já si myslím, že děti se hodně snaží a odnáším si sebou budku, kterou jsem si vlastně mohla vyrobit, jo, a která poslouží vlastně tím, že nám bude vyset a dělat krasu na zahradě a poslouží ptáčkům. Letošní ročník této jarní akce škola pojmenovala trefně Život v zahradě. Tak ten napad Život v zahradě, jak jsme to nazvali, vznikl už při plánování loňské zahradní slavnosti. Společně s žáky jsme ve výuce badali nad různými věcmi, vznikly různé plakáty, vznikla nějaká výstava a doprovodný program, který se váže všechno k životu v naší zahradě. Takže chceme, aby ta zahrada opravdu nebyla jenom zahradou, proto aby jsme tady seděli, ale aby jsme tady trávili čas ve výuce. Lidé mohli na různých stanovištích poznávat třeba podle listů stromy nebo bylinky. Saturajka, bazalka a levandule. Máme tady netopíry, takže během dopolední výuky si mohli žáci seznámit s tím, co to vlastně netopíři jsou, jak žijou, a v tuto chvíli se můžou podívat i na zvířata ze Zverimexu, prohlídnout si výstavu, anebo se jenom tak pokochat, posedět, pojíst, něco dobrého opět si bušta, anebo se podívat na nějaké zajímavé knížky týkající se právě života v zahradě. Tohle je netopír rezavý, je to handicapovaná dospělá samice, která měla vlastně rozdrcené zápěstí, nemůže se už vrátit do přírody, už by neodletěla, i když teď si roztáhla to křídlo, tak ona nemůže létat. Tahle konkrétní samice se jmenuje Drákula a, jak jsem říkala, netopír rezavý nejčastěji se vyskytuje, má úkryt v dutinách stromů, případně může i ve štěrbinách v různých domech se vyskytovat. Zahradní slavnost měla i charitativní podtext. Konala se na podporu bývalého žáka školy, dnes 16letého Bena. My už jsme na Vánoce tvořili sbírku na Bena Maďu a teď jsme se domluvili na té zahradní slavnosti, že se semkneme učitele a že vymodelujeme nějaké odpoledne květiny, uděláme květinu pro Bena, pak se zapojili do toho i kluci, osmáci. No a vznikly tady tyhle nádherné keramické květiny. A teď to, co vytěžíme, to, co bude z toho prodej, tak opravdu půjde na Bena. Výtěžek chlapci pomůže s pořízením speciálních ortéz, díky kterým bude moci zase chodit.